Vraga, že by nepoznal Hrmca Čamuru? Ne. Přišel za ním s Melinou a on ho nepoznal. A já si teď dělám opravdu starosti. Jago se to musí okamžitě dozvědět. Řekněte, kdo se to vydává za Fabia Sirenia? Kdo je ten člověk doopravdy? Moc hezké. Tak se mi to líbí, Aldo, když jsi pěkně hodný. Jsi den ode dne hodnější. Výborně. A teď? Teď přijde každodenní překvapení, tvůj dáreček. No tak, pusinku, pusinku, otevři. Vem si to, Aldo. Tohle mi už nikdy nedělají, slyšíš? Paní, ten člověk se ke mně chová hrozně, chtěl mě pokousat. Já tedy nevím, jaký byl, když byl zdravý, vážně nevím, ale jako pacient je strašný. Nic si z toho nedělej, předtím byl stejný. To jsem čekala. Necháš nás tu o samotě, prosím? Moc rád. Je hrozný, je to těžké, je to příšerný. S ním velice těžké. Vážně je příšerný. Lásko moje, takové věci se přece nedělají. Poslouchej, takhle s ní nemůžeš zacházet. Kdo by se o tebe potom staral? Jsi nenapravitelný. Nikdy se nepoučíš? Co? No, to nevadí. Proto jsem tady já. Takže to máme den napravo, měsíc nalevo a rok napravo. Je to tak? Jo, myslím, že jo. Aha, je to. Ani nevíš, jaké věci v tomhle domě v poslední době vyplouvají na povrch. Když ti řeknu jedno jméno, tak si určitě vzpomeneš, ne? Protože je to důležité a ty o tom jistě víš, teda aspoň já už to vím. Tak, teď mě dobře poslouchej. Kde pak jsme to měli? Bylo by možné, že se ta žena jmenuje Jacinta Riveros? Ano? Já bych řekla, že ano. Víš, myslím si, že tahle žena, jestli ještě žije, bude moc spokojená s osudem, který potkal jejího syna. Vzali jste jí ho, ne? Co mi povíš? Já si myslím, že to tak bylo, ale ničeho se nemusíš bát. Řeknu ti něco, co tě naprosto uklidní, poklade. Od této chvíle se v tomhle domě, a věř tomu, že já osobně se o to postarám, budou dávat věci do pořádku. Všichni v téhle rodině si to zasloužíme. Je to velká chvíle. Poslouchej, drahušku, jakže se ta paní jmenovala? Paní Jacinta Riveros? Riveros. Moc krát děkuju, lásko. A celé město se teď dozví, že ta ubohá Jacinta je pravou matkou Lucia Sirenia, miláčku. Ty nemáš u mého manžela v pracovně co pohledávat, rozumíš? Už tě tam nechci nikdy v životě vidět. Je ti to jasné? Když ti to udělá radost, bude mi potěšit. Paní Eleno, můžu leštit nábytek, nebo pro mě máte jinou práci? Ne, klidně lešti, Luizo. Začnu tady. Tak dobře. Luizo, ano? Řekni mi, neměl už být Mateo ze školy doma? Dávno tu měl být, má na stole připravenou svačinu, víte? Aha. Opravdu nechceš? Ne, opravdu. Komu to vlastně píšeš? Moreni. Předáš jí to? Jo. Nikomu to neukazuje, ano? Dobře. Ale vrátíš se k nám domů? Ano, vrátím se domů, jistě, že ano. Ale brzo, tam toho bratrance nesnesou. Proč ho nesneseš? Je s ním otrava. Neumí si hrát a od rána do večera jenom pusinkuje Melinu. Jago, vrať se. Ano, vrátím se, jen musím něco vyřídit. Tak to vyřiď rychle, jo? Dobře, vyřídím to rychle, ale ty sněs rychle tohle. Maminka si bude dělat starosti, když budeš dlouho pryč. Je ta ženská naživu? Nevím, ale hodilo by se nám to. Jestli žije, bába přestane vyvádět a povolí nám svatbu. Jenomže jak se k ní dostat? Ano. Vůbec nevíme, kdo to je. Netušíme, kde ji hledat. Ledaže. Ledaže co?
Leda, že by byl tady v domě někdo, kdo tu ženskou zná. Ne? Můžeš být klidná. Však já ji najdu. Nech to všechno na mě. Jaké to bylo? Skvěle, s tebou totiž nikdy není nuda. Ale uvidíme se ještě někdy? Jo, jasně, proč by ne? Proč by ne? Netvář se, tak jsme bratranci, nebo ne? Ano. Co? Ano. Dobře, Mateo, teď mě poslouchej. Musím tě pověřit super, super tajným a velice těžkým úkolem. Ale mám podmínku. Jakou podmínku? Koupíš mi ještě zmrzlinu. Další zmrzlinu? No, nevím, rozmyslím si to. Tak ty mě budeš vydírat. Vidím, že se nestratíš. Dobře, platí. Ještě jednu. Nebo dvě, protože je to těžký úkol. Tak jo. Poslyš, dneska v noci, až budou všichni v postech, ale nikdo tě nesmí vidět. Počkej, až všichni v domě usnou, sejdeš do kuchyně a necháš mi otevřené dveře do zahrady. To je přece brnkačka. Jaká brnkačka? Tu ti nedám. Říkali jsme dvě zmrzliny. Odemkni mi. Platí? Jo, jasně. Ano? Ano. Můžu se spolehnout? Ano. Ale je to super tajné. Je to super tajné, ale teď už musím jít. Dobře. Utíkej, už na tebe doma určitě čekají. Tak běž. Ahoj. A vrouku. Mám tě moc rád. A já tebe. Běž. Ahoj. Šefe, je tady soudní psychiatr a chce s vámi mluvit. Mám ho pustit dál, nebo toho teď máte moc? Ne, jen mě skoro zabila tvá káva. Přiveď ho, prosím. Doktore Luke, pojďte, prosím. Děkuji. Komisaři? Dobrý den. Jak se daří? Výborně. Výborně, to jsem rád, posaďte se. Jak vám mohu pomoci? Právě jsem byl za tím chlapíkem, no víte, Čino Balmaseda. A, jistě, jistě. Je to úplný blázen, co? Ne, takhle to není. Takže ho ze sebe dělá? Také ne. Tak tedy? Jak bych to vysvětlil? Nevím, jak to přesně a přitom jednoduše popsat. Ten člověk se nachází ve zvláštním hypnotickém stavu. Jak je to možné? Jistě, já netuším, kdo a jak to provedl, ale v každém případě je nebo byl až do dnešního dne ve stavu naprostého nevědomí. Aha. Nebylo nijak snadného z toho dostat. Můžu s ním tedy mluvit? Já bych to nedoporučoval. Jeho mozek byl vystaven velké zátěži, když se vracel z hypnozy a nyní je zcela vyčerpaný a velmi tvrdě spí. Řekněte mi, když jste ho dokázal z té hypnozy dostat, mohl byste ho znovu zhypnotizovat? Ano, to by nemělo být těžké. Dobře, tak to uděláte, protože jedině tak nám řekne pravdu. Dobře, ano, souhlasíte? Ano, jistě, že... Výborně, tak tedy... a ozvěte se, až ano, se vzbudí, ano? Naschle, danu komisaři. Naschle. Šéfe, ano? Je tu. Promiňte, komisaři, potřeboval bych s vámi mluvit. Mateo? Už jsem tady. Pojď sem. Dej mi pusu. Kde jsi byl dnes tak dlouho? Byl jsem venku s Claribel a Pitakou. Dobře, ale ať se to neopakuje. Až budeš chtít být se svými kamarády, přijď nejdřív domů a dovol se. Rozumíš? Ano. Dobrá, řeknu Luizi, ať ti ohřeje mléko, slékni si nahoře uniformu a uklid si aktovku, ano? Ano. Ahoj, Mateo. Tak ty se stoulal s kamarádama, co? Ano? Jo. Nevšímej si toho, co říká máma, protože to dělají všichni kluci. Já když jsem byl malý... Pust. No tak, proč se tak chováš? Jsem tvůj bratranec. Nejsi můj bratranec, Jacko je můj bratranec. A já nebyl s Claribel a s Pitakou. Byl jsem venku s Jackem. Tak už mě pust na zem. Dobrá, pustím tě. Dobrá, dobrá. No, no ale... Ahoj. Ahoj. To je překvapení, pojď dál, pojď dál. Dej mi pusu. Ještě synovci? Ahoj, synovče. Jak se ahoj, máš, dobře? Ahoj, strýčku, řekni ahoj. Jak ti to šlo ve škole? Dobře, mám jedničku z matematiky. Á, ale to přece není dobré, ne? Je to výborné. Na,
Co je to? Mám pro tebe dopis od Jaga. Pro mě. Takže vy máte podobnou skvrnu? Je to tak, komisaři Frago. I když já jsem přesvědčen o tom, že je to následek toho požáru, ale paní Mercedes viděla tu fotku, pak uviděla moji skvrnu a myslí si, že to má souvislost. Bylo by vhodné, aby vás viděl soudní lékař. Ano. Chcete, aby se vám na tu skvrnu podíval? Jistě. Mám na tom eminentní zájem, jestli vás to neobtěžuje. Ne, vůbec ne. Pojďte, prosím, pojďte. Zajdeme za ním. Lásko můj, omlouvám se za to, že jsem o tobě pochyboval. Když jsem se uklidnil, uvědomil jsem si, že jsem se nechal stranou. Vím, že bys mi nikdy neublížila. A vím, že mě miluješ tak, jako já tebe. Brzy budeme zase spolu. Narodili jsme se jeden pro druhého. Miluji tě, Jacko. Miláčku, miluje nás. Vidíš, já jsem ti to říkala. Miluje nás. Miluje nás. Říkal jsi Jacinta? Riveros. Tohle jméno jsem už někde slyšela. Ano? Ano, ano. V době, kdy jsem v tomhle domě pracovala. Mám dojem, že to byla služebná nebo kuchařka. Víš, kdo o ní často hovořil? Kdo? Otec. Ano. Co ti o ní říkal? Je to jen taková mlhavá vzpomínka, byla jsem tehdy malá holka. A nevíš, jestli by o ní někdo z rodiny nemohl něco vědět? Ale jistě, že babička, zeptej se jí. A nerad bych jí tím obtěžovali, mi to hloupé. Pak je tu ještě jedna možnost. Jaká? Ale je to dost nejisté, nevím. Ne, povídej. Mám takovou krabičku s věcmi po tátovi. Podívám se, jestli tam o té ženě něco není. Dobře, to by mi pomohlo. Uděláš to pro mě? Ano. Ale docela ráda bych věděla, proč tě ta žena tak zajímá. Fajn. Šéfe? Ano? Chcete kafičko? Ne, nech to pročiná jako mučení. Co pak je? Soudní lékař potvrdil, že Flamy má tu skvrnu od narození. Co to znamená? Zdá se, že je velice podobná skvrně, kterou má na zádech tenhle mladík. Kdo je ten mladík? Franco Sirenio, zesnulý Franco Sirenio. Prosím? Je to tak. Chcete tím říct, že on a Flamy jsou jedna a táž osoba? Nevím, to ještě zatím nevím. Uvidíme. Pověz mi, kolik lidí při tom požáru zemřelo? 12. Jo, 12. A proč je jen 11 hrobů? Kdo nám upírá jednoho neboštíka? Ať se snažíš, jak chceš, babičko, k mé svatbě s Melinou stejně dojde. Chceš mě provokovat? Požádala jsem tě o to, aby sis ji nebral a opakuji ti už Bůh ví pokolikáte, že mám dostatečnou autoritu k tomu, aby se v tomto domě vždycky dělalo to, co já poručím. Je jasné, že jde jenom o tvůj vrtoch, ne? Říkej tomu, jak chceš. Ale buď si jistý, že dokud jsem naživu, nedovolím, aby si ta ženská prosadila svoji. Já se s Melinou stejně ožením. Ožeň se a přestaneš být mým vnukem. Myslím si, že s tím nic nenaděláš. My dva jsme přece ze stejné krve. A to nejde změnit, ne? Pokud budeš trvat na tom, že se oženíš s touhle ženou, můžeš si jít se svou krví, kam se ti zachce, protože v tomhle domě už dál bydlet nebudeš. No. Oh, Fabio, to jsem ráda, že jsi tady. Co pak, Mercedes? Nechci tu krabičku s věcmi po otci. Ty jsi hodná. Snad ti to nějak pomůže. Výborně, skvěle, moc krát ti děkuji. Není zač. Slibuju, že ti to velmi brzo vrátím, ano? V klidu si to prohlédni, nespěchám na to. Tak dobře. Omluv mě, babičko. Proč si vlastně Fabio vypůjčila věci, které zanechal Adolfo? No, protože se Fabio snaží zjistit něco o rodině, chce vědět víc, žil tak dlouho odděleně. A jak s tím souvisí tvůj otec? Jde o to, že Fabio má za to, že služebnictvo může mít také mnoho společného s tím, co chce vědět. A protože tu otec strávil tolik let. Jestli se zajímá o tvého otce, mohl se na něj přece zeptat přímo tebe. Ale jeho nezajímá jen můj otec. Taky chce vědět něco o paní Jacintě Riveros.
Byla tu pár let, vzpomínáte, Josefino? Ach, ano, vzpomínám si. Ale matně jsi.